Docent Soukup je jedním z nejlepších českých kulturních antropologů. Výjimečnost jeho práce spočívá zejména v tom, jakým způsobem přistupuje ke sbližování civilizačně naprosto odlišných kultur, což je přesně to, co se dnes odehrává na mnoha místech po celém světě a Nová Guinea je vynikající laboratoří, kde se právě tyto trendy daří docentovi Soukupovi nejen mapovat a zkoumat, ale také nalézat jejich charakteristiky. I think that he has made important contributions to the ethnography of Melanesia and Papua New Guinea. I am impressed at the fact that he's willing to engage in a kind of research that's very different from what most of his Czech colleagues are interested in doing. Ryba je poslední, co pozná přítomnost vody. Že antropolog, který neudělá terénní výzkum někde jinde než ve vlastní společnosti, si tohleto nikdy neuvědomí. Docent Soukup je pro mě osobně významný vědec i v tom ohledu, že dokázal vybudovat směr svého výzkumu přesto, že ty jeho výchozí podmínky v České republice nebyly zrovna ideální. A to je eufemismus. A asi to nemůžu říct úplně každý, ale já dělám to, co mě skutečně baví. Já jsem se našel v oboru, našel jsem se v tom, kde ho dělám, a zjistil jsem, že působení na vysoké škole je něco, co mě fakt naplňuje. Somebody who's intelligent, inquisitive, somebody who is, has a whole variety of interests, and the interests really involve important topics for understanding and for refining human cultures. Kulturní antropologie je oborem o rozmanitosti a o jinakosti. Takže to je to, co mě na tom oboru baví. And all in all, I think that you'd be hard pressed to find a more deserving candidate.